No. Nejenom, že nemáte požadované vysokoškolské vzdělání. Vaše znalost cizích jazyků je tristní, ale dokonce nemáte ani žádnou praxi v oboru. Jediné, co bych vám možná mohlo přičíst k dobru, je vaše dochvilnost. To dává smysl. Na takovou pozici to asi moc umět nemusíte, co? Kde seš? Omlouvám se. Tak co, našel jsi něco? Zatím nic. Jen pár zaváhání v hlášení, jsou to samý drobnosti. A soška? Ani zmínka, nic. Ani spis jsem nenašel. A zeptal ses ho na to? No ještě ne, já jsem myslel, že... No tak nemysli. Mně se to nezdá. Ale mně je úplně jedno, co se ti zdá nebo nezdá. Prostě něco najdi. Já chci vědět, kde je naše socha. Jo? Ten, co z mýho syna chce udělat kriminálníka. Co tady děláte? Okamžitě odejděte. Ale pozor, pozor, abych tohleto neřekl já vám. Ale jestli si neuklidníte, tak vás obviním z napadení veřejného činitele. Napadení? Tomuhle tomu říkáte napadení? Jak to myslíš, že ho mám nechat na pokoji? Ty myslíš, že jsem nějaký ubožák, který se mu potřebuje mstít? Jenom proto, že jsme spolu my dva chodili? Znám tě jak svý boty, prosím tě. Ty pořád žárlíš, viď? Já na tebe taky pořád myslím. Jo. A že jsi tak rychle našla náhradu. Čarovat? To se ještě uvidí. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Táhne vás k nám do cukrárny Touha po sladkém? Nebo jste měl taky takové chvění? Jaký chvění? Že na vás čeká nějaké překvapení, něco nového. Něco nového na mě čeká určitě, jsem tu kvůli dortu. Aha, třeba to ještě nevíte, ale možná vás sem přitáhla láska. Láska, no, ta mě sem poslala. Já jsem si přišel objednat svatební dort. Aha. Na svoji svatbu. Tak v tom případě nejste ten, na koho čekáme. No, ale ten dort mi uděláte, ne? Samozřejmě. Pane doktore. Ano. Necítím nohu. Nemáte nohu. Neraději by vyrazila i hned. Ale to je samozřejmost. Oui. Na své auto u nás čekat nemusíte. A cena? Na zánovním voze ušetříte až 40% oproti novému. Oh, magnifique. Merci.